Krásný den, vítám vás u Expressu Hradce Králové. Dnes se dozvíme, co dělat s použitým olejem a taky, jak můžeme pomoct záchranářům. Největším nepřítelem kanalizace je tuk. Použitý olej totiž nepatří do dřezu ani do záchodu, jak si někteří občané myslí. Bojovat se s tím rozhodli v Hradci Králové. Použité oleje můžete odnést do sběrného dvora anebo vyhodit do speciálních oranžových kontejnerů. Těch je v Hradci Králové 53. Od února nově sváží hradecké služby oleje přímo od domu v rámci svozu odpadu. Občané zapojení v projektu Třídíme v Hradci, kteří používají individuální nádoby, mají svoji popelnici na komunální odpad, na bioodpad, na papír nebo na plasty, tak v den svozu na tuto nádobu položí uzavřenou petlahe s tím použitým olejem. Naše posádka v rámci toho běžného svozu ten olej odveze, vysype tu jejich popelnici a pokračuje dále. Pokud totiž takový olej po usmažení večeře vylejete do dřezu, nejenže si zanášíte odpad, ale způsobujete navíc nepříjemný zápach. Ten tuk se tam usazuje a na ten tuk se potom nabalují další nečistoty a samozřejmě může dojít k ucpání přípojky, což může způsobit třeba potom i v extrémním situaci vytopení nemovitosti, ale to samé se děje i v kanalizaci. Takže proto by se tuk neměl obecně vylívat do kanalizace a do odpadů obecně v domácnosti. Když ho je méně, tak do zřezu a když ho je víc, tak do těch nádob, co jsou, no. Tak to sbírám. Do petky zavřu a takhle, no. Sbíráme to tak, jak je to už tady tradiční, že jo? Když je flaška plná, tak ji předáme na určitý místo a hotová věc. Většinou takhle to spotřebuju, jo? Jako nemám nějaký velký odpad. Ale když mám třeba, jsem měla třeba teďka olejovky, tak k tomu voleji, tam nacpu papíry, takový ty vosušky, jak jsou ty domácí, ty utěrky, a strčím to jako do pytlíka a vyhodím to normálně do kontejneru, ale to je troška voleje. Oranžové popelnice slouží v Hradci od konce roku 2019. Za rok 2020 hradecké služby takto svezly téměř 10 tun použitého oleje. Oproti roku 2018 je to 30-násobný nárůst tohoto druhu odpadu. Provoz aut ve městech je čím dál hustší a to neusnadňuje práci záchranářům, kteří se potřebují dostat co nejdřív k nehodám. Na každé vteřině tady totiž záleží. Pokud za vámi jede sanitka, rozhodně nestrhávejte auto do příkopu, ani se nesnažte prorazit brzdovým pedálem podlahu svého vozidla. Je potřeba plynule zpomalovat, nejlépe uhnout ke straně vozovky a nechat záchranáře bezpečně projet. V případě, že třeba se vám to stane na semaforech, pak je určitě dobré, pokud máte červenou, nemůžete se hnout, třeba jenom popojet do té křižovatky, uhnout se tomu vozidlu zase, aby mohlo bezpečně projet a potom s ohledem na to, jak to vlastně na té křižovatce vypadá, se rozhodnout ve chvíli, kdy je to bezpečné, tak vlastně projet tou křižovatkou. Někdy ti řidiči také nevědí, jak to mají udělat a ve snaze nám uvolnit místo, tak udělají věci, které jsou bohužel úplně přesně opačné, než by náš řidič v tu chvíli očekával. Typické v takovém případě je, když zastaví dvě protijedoucí auta na stejné úrovni, nebo když náklaďák pouští sanitku tím, že zastaví před hranou kopce. Řidiči, dávejte na to pozor, každá vteřina totiž rozhoduje o životě. Zoopark ve Stěžerách se od začátku pandemie potýká s problémy. Teď kvůli koronaviru zarazil veškeré investice. Návštěvníci si zároveň po znovu otevření nebudou moci koupit suvenýry. Na jejich pořízení nejsou totiž peníze. Už v říjnu minulého roku musel zoopark sáhnout do svých finančních rezerv. Stranou šla například oprava a výstavba nového parkoviště. Chtěli jsme také zrenovovat ploty, které sousedí s veřejnou cestou. Určitě nebudeme mít k dispozici žádné suvenýry, protože jejich nákup se řeší už začátkem roku a veškeré naše finance jdou do péče a krmení zvířat. Už delší dobu mohou ale zájemci zooparku pomoci. Například koupí permanentek, dárkových poukazů na den ošetřovatelem zvířat, či mohou své děti přihlásit na příměstský tábor. Zakoupené poukazy pak uplatní, až se znovu otevře. Setkáváme se s velkou podporou, lidé nám nosí suché pečivo, kaštany, ovoce. Zvířatům ale lidský kontakt chybí. Na dobrůdky od návštěvníků, které dostanou při vstupu do zooparku, jsou totiž zvyklá.
Zoopark také musel kvůli koronaviru udělat čistku ve svých řadách a počet lidí zredukoval na polovinu. A reportáž ze zooparku uzavírá náš magazín. Už za týden se na nás opět dívejte. Těším se na viděnou.